Protože byli Tip a Tap včera hodní, upeču jim dneska dort. Jestli pak mám všechno. Mouka, máslo, mléko a safra, chybí mi vajíčko. Nevadí, pošlu Tipa do statku. Poslyšte, chlapci, potřeboval bych jednu malou službičku. Chybí mi vajíčko. Kdo z vás mi pro něj skočí? Já. Tak půjdeme oba. Pust nás oba, strýčku. Dobrá, ale dávejte po cestě pozor a žádné hlouposti. Musíme najít slepici. Podívej, Tipe, tamhle sedí. Dobrý den, paní slepice. Promiňte, že vás obtěžuji, ale nemohla byste nám snést vajíčko? Když odpočívám, vajíčka zásadně nesnáším. Není zrovna moc ochotná. Prý odpočívá. Nic si z toho nedělej, Tape. Na dvoře je přece spousta slepic. Podívej, tamhle je taky jedna. Teď to zkusím já, třeba budu mít víc štěstí. No, nevím. Dobrý den. Prosíme pěkně, paní slepice, nedala byste nám jedno vajíčko? Vy chcete ode mě vajíčko? Ano, prosím, chceme. No tohle, takhle nezdvořilá a hloupá štěňata jsem ještě neviděl. Jestli zrovna odpočíváte, my klidně počkáme. To byste se načekali. Ale proč? Pro slepičí kvoč? Co pak nevidíte, že já nejsem žádná slepice, ale kohout? Kohout! A teď už zmizte, ať už jste pryčky. Zdá se, že jsme ho urazili. Vypadá to tak. Podívej, tamhle leží vajíčko. A jaké krásné. Myslíš, že si ho můžeme vzít bez dovolení? Proč ne? Stejně bychom zase dostali vyhubováno. Strýček bude mít radost. To je nejkrásnější vajíčko, jaké jsem kdy viděl. Tak co, máte? To jsem zvědavý. No tak se pochlubte. Máme, strýčku. Je to nejkrásnější a největší vajíčko na světě. Pozor! Nějaké tvrdé vajíčko. To je divné. Už jsem se bál, strýčku, že tam budeme muset jít znova, ale máme štěstí, nerozbilo se. Podeď by se rozbilo, je ze sádry. Takové vajíčko se dává do košíku, aby se slepicím lépe snášelo. Ze sádry? Takže to vajíčko je na nic. To je škoda. Co teď? Nic si z toho nedělejte, chybami se každý učí. Teď tam zaletím já, budu tam rychleji. Já si létám, já se vnáším. Podívej, strýček už se vrací. Já si létám, já se vznáším, já si létám. To je ale rychlost. Přál bych si také umět létat. To by bylo. Já si létám, co to? Ano, pravé ucho přestalo fungovat. Něco se stalo. Musíme se podívat. Honem. Oj, já si létám, já si vnáším, Strýčku! To nic, chlapci, všecko je v pořádku.
Dostal jsem jenom malou křeč do pravého ucha a musel jsem nouzově přistát. A co vajíčko? Nestalo se mu nic? Bohužel to se mi zachránit nepodařilo. Mrzí mě to, protože jsem vám chtěl upéct i dort. Dort! Za mnou! Jděte! Počkejte, mládenci, kam běžíte? Na statek pro nové vajíčko! Oh, takovou ochotu jsem ještě neviděl. Jsou to hodní hoši. Dnes už je pozdě, necháme to na jindy. No, je čas jít do postýlky. No, tak. Šup. Tak. No. Dobrou noc. Dobrou noc, strýčku Fido. Dobrou noc, děti.